Takže čus, dneska si ukážeme, jak pracuju na počítači, který není můj. Takže. A tady je nějaký speciální ten, já to přiblížím. Zaostřit ty blbosti. A ještě zaostři. A nezaostři. Speciál offer. To zkusíme spustit. Entra. Co? Dobře. Tak třeba a... Cože? What? Kde to je? Alt 4. Alt 4. No to nejde vypnout. Alt 4. Alt 4. Cože? Virus. No, tak to je dost dobrý. No, tak to asi pro tohleto video bude všechno. Protože, no já nevím, co s tím. Tak jo, čau.